Dobré dopoledne. Děkuji za pozvání. Chci říct, že jsme se s panem kolegou Jaklem domluvili na tématu, o čem bych měl hovořit. A jsem velmi rád, že jsem si mohl teď vyslechnout vystoupení pana náměstka Tomáše Novotného, protože Tomáši, my jsme u toho Babiše seděli spolu, není to tak dávno, když jsme zdělávali miliardy pro Českou nástu záruční a ano, vydal se s náma v veřejných kulturama. Takže můžu potvrdit. Možná ještě byste to tady se argumentoval. Argumentoval tím, že ukryl opilec a nemůže jako který dělal opilec. Já nechci to své vystoupení hladit moc humorně, ale pro mě je jeho reakce absolutní psychologickou záhadou. Protože přece já neznám moc lidí v tomhle státě, kteří by měli takový podnikatelský čuch jako on. A vím, jak obrací každou korunu, než někam stačí. A prostě nechápu, když na jedné straně říká, ať se stát chová jako firma. Takže on, když se jako firmní biznismen umí chovat výrazně investičně rozumně, i když taky prodělal velké peníze, ale taky hodně vydělal, tak proč jiné kritérium volí, když má tu možnost o té struktuře vládních výdajů rozhodovat. To je pro mě prostě záhada. A nevím si s tím rady, musím se zeptat. Tak, dovolte k vlastnímu tématu. Protože tady vidíme v sále řadu kolegů z akademické sféry, tak budu řekl bych, akademický úzkoprsý, protože já to téma fiskální politika a makro rozlišuji ve dvou pojetích, nějakém užším a širším. Nechci to tady teoretizovat, ale pokud, ale pokud bychom se bavili z hlediska užšího pojetí, tak je to hrozně jednoduché. My hledáme účelovou funkci pro nalezení maxima efektů, včetně synergie v důsledku multiplikace. To je velmi jednoduché ekonomické vyjádření. A hledáme ty efekty v tempu ekonomického růstu, to znamená tvorba hodnot zboží, služeb, zaměstnanost, zisky, mzdy a tak dále. To, o čem hovořil před chvíli tomu vystoupení Vladimír Špidla. Samozřejmě při nějaké rovnováze veřejných financí, zadluženosti a tak dále. Takže to je prostě akademická otázka. Nechci to dál rozvádět, jenom jednu větu ještě. Do 90. roku jsem měl k dispozici nástroj v podobě mezioborové bilance, kde jsem měl 420 oborů svislé a podobně, pamatuješ, kde jsme měli možnost takovéto propočty multiplikátorů v časové řadě od roku 67 mít k dispozici. A to, o čem se dneska tady budeme bavit, dneska uvíceně akademicky, se obávám, aspoň se s ním nesetkal, že by ty výsledky byly kontinuálně prodlužovány. Tuto možnost dneska nemáme, tak v podstatě něco odhadujeme. Ale já jsem si připravil referát širší, prosím, pane Jakle, kdybych přetrval čas, tak mě zastaví. A sice pár tezí, doslova dvakrát dvě teze, celkem 4, vývoji v posledních letech a volně navážu na to, čím skončil Vladimír Špidla, co dál. Nicméně, ještě, tak, teď na kterých má tady, tak to funguje, pardon, nefunguje to vůbec, tak, prosím, dejte nám na to. Skočit prezentace a pohybuje se to normálně. Jak to klasicky, jo, takže první teze, no, spíš nudná teze, abychom se rozuměli. Původně pod pojmem fiskální politika ekonomové rozumí nikoli výdajovou stránku rozpočtu, ale fiskál z latinského fiscus, tedy košík neboli sběr, neboli příjmy státního rozpočtu, taky fiskálové byly výběry daní. Rozumím tomu, že ve spoustě jiných disciplín je trošku řečeno nepořádek a že se pojem fiskální politika dneska používá prostě i pro příjmy, i pro výdaje. Nicméně já jako ekonomický purista bych to odlišoval. A tak, když jsem poslouchal pana náměstka, tak jasně hovoří prostě o tom, že stát nemá jasnou strukturu vládních výdajů z hlediska investičních multiplikátorů. Takže jsem rád, že Tomáš to
První teze. To, co vidíte, je časová řada necelých 20 let. Pokud jde, a to jsou ty červené a tohle, to vychází stejně, hrubý domácí produkt a hrubá přidaná hodnota. Vidíte vývoj za těch téměř 20 let. A co je na tom typické, nejsou tyhle dva, respektive 3 poklesy do záporných hodnot. To jsou to kvartální čísla. Na tom grafu je nejzajímavější ta obrovská oscilace, a kdybyste pokračoval do roku 15-16, no tak co víme? 15. rok 4,6 a podle včerejších čísel loňský rok 16. polovička. 1,8 a poslední kvartál spadla 1,7 a třetí kvartál byl 1,9, čili další oscilace, ale bohužel jsme jdou dolů. To znamená, že tady už doma dnešní právo, tam je ten graf velmi detailně popsán po kvartálech, takže s sedmým kvartálem ta ekonomika zpomaluje růst. Takže to, co je pro mě jako makroekonoma rozhodující informace, je, že cykličnost, a to je napise, cykličnost ekonomického, ještě se vrátím zpátky, cykličnost ekonomického růstu narůstá. A my jsme nedávno s Ivanou Švihlíkovou měli velký seminář na téma, jak vypadá nový normální růst. Je to těch starých 5%, Vilku pamatuješ to důvěrně. Nebo jsou to 4%, nebo těch čínských 9, 10, a nebo jenom 6, a nebo v evropských podmínkách 1,1, 1,8, 1,9, 2%. Zase navazuji volně na to, co říkal Vladimír Špidla. Vláďo, ty jsi mluvil o tom, že nejde ani tak o ty absolutní rozměry, o tu masu, ale že jde o tu kvalitu růstu. Absolutně souhlasím. Ano, jsme v nové fázi ekonomiky, která není dobře popsaná ani politicky, ale evidentně se dostáváme do nových normálů, nejenom co se týče temp, ale co se týče jejich vnitřního obsahu. Já si dovolím v této souvislosti vaši pozornost obrátit na tento graf. Je to výsek, je to jenom posledních 8 let, takže začíná v roce 2008, 9, 10 a tak dále a končíme loňským údají. A záměrně tady uvádím strukturu. Ta modrá, to je součet všech složek tvorby hrubého domácího produktu. A tady jenom se ukazuje to, co jsem říkal. My jsme šli v těch tempech kolem nějakých 2,7, ještě v roce 2008 jsme padali do záporů, 4,9, pak se to dostalo nakrátko na nějaké 2,5%, aby to se znovu zhouplo do záporných čísel. Všimněte si té červené linky, to znamená stabilizujícího vlivu spotřeby, která ty oscilace tak velké má, i když taky se nevyhnulo pádu do záporů. Ale zejména se podívejte na to, Tomáš to naznačil, co se dělo v investicích. Ta křivka je tak, ta oscilace je tak extrémní, že to jde, víte, z minusu do 10%, minus 10% meziročně po druhé no, téměř 9% růstu. No to je prostě anomálie, která je nesnesitelná pro tu ekonomiku. Já jsem si s tím číslem ještě chvilku hrál, jako statistik původním povoláním, a podívejte se, jak to vypadá. Když si řeknete, že rok 2007 je 100% u celkové té modré křivky. A teď si dívejte, co vám to dělá během těch 8 let. Tady máte nulu, to znamená, když nasčítáte, nakumulujete hodnoty, takže v 9. roce se šel na -2, pak se to vám zvedlo, ale ještě v roce 13, to znamená 7. rokem, po roce 7, jste byl na úrovni pouhých 0,7% v kumulaci
nad hladinou dosaženou již v roce 2007. Tady kolega má aprobaci na výklad dějin národního hospodářství, takže když se mi opraví, ale já nepamatuju od těch 30. let takovou fluktuaci, tak dlouhou stagnaci. Ani za protektorátu, no, 5 let já nemluvě. To nemá období. To nemá období. Jako odborář si nemůžu odpustit další graf, podívejte se. Ono to není moc čitelné, ale začíná to tady. Jestliže vám stagnuje, dokonce klesá tvorba hrubého domácího produktu, tak vám stagnují domácnosti v příjmech. Samozřejmě, že k tomu, aby si mohly domácnosti udržet svoji spotřebu a ten sklon ke spotřebě je víceméně fixní, protože potřebujete jíst, potřebujete platit nájemné, potřebujete platit energie, blablabla. Abyste mohl vyrovnávat snížený nominální peněžní příjem, a tyto titul nezaměstnanosti, výpadek nemoci nebo zastavení růstu mezd, což jako odboráři jsme křičeli a zbytečně. A tak nemáte jenom možnost, než využít nabídky všech možných šejdířů, kteří vám nabízejí peníze v bance, přes kreditní karty a podobně. Takže ta spotřeba se udržela, ale za cenu zadlužení. Dalším krokem v tom řetězci je to, že vám okamžitě naskočila zhoršená splátková disciplína domácností a dostali se na 700, 800 až 900 tisíc exekucí ročně. Na trhu se najednou objevilo 50, a dokonce teď říkají kolegové, včera bylo 65 tisíc subjektů, které mimo oficiální bankovní struktury kamenných bank nabízejí domácnostem peníze. Pro lichváři, česky řečeno. Se vším, co s tím souvisí, nechci to tady rozvádět, máme diskutovat k něčemu jinému, ale prosím, jenom chci ukázat, že tento koloběh jenom ukazuje, jak obrovské dopady makroekonomické, sociální, psychologické, etické má fluktuace ekonomického růstu. Takhle vypadá graf, pokud je o domácnosti. Já bych mohl malovat podobný graf, pokud se týče o investiční kapacity. Zahraniční obchod, čili kdekoliv. Ta makroekonomie v tomhle směru velmi bohatá, ale ten čas se mě tlačí. Nicméně chtěl bych vám sdělit tajemství, které z okolností jsem si rozlouskl tady v tomto sále před nějakými 8 lety. Když jsem bádal nad tím, proč se chová Kalousková vláda, nechci užít vulgárních výrazů, tak extrémně hloupý, jak se chová. A jako makroekonom je to nesrozumitelné. Tak jsem tady odchytil někde pana ministra, doktora inženýra Jaromíra Drátka, se kterým mám osobně velmi hezké vztahy. Drátek je manažer, je to intelektuál, je to člověk, který jako je sečtěl, je to zase ne. A říkám, prosím tě, proč tak dusíte tu poptávku domácností? A on mi naprosto bezlstně odpověděl, říkal, to je zanedbatelná v tom výkonu. Říkám, jak zanedbatelná? A říkám, tak jako, když se podíváš, jak máš velký export, jak máš velký HDP, tak on ti export, já teď jsem to tady, mám to na číslech za loňský, nebo předloňský rok, nic začal k dispozici, tak se podívejte. HDP v roce 15 tvořil 4,6 bilionů korun. Export 3,8 bilionů. Podíl exportu na HDP je
4,83%. On říká, no jestliže 4/5 HDP tvoří export, tak my především forzujeme ty obory a tu aktivitu, která nějakým způsobem prochází zahraničním obchodem. Konec konců přečíst a někde bývalý šéfredaktor ekonoma, přečíst si z Lámalovou, tato píše prostě ve svých analýzách a studií neustále. Jo. Tak jsem si skutečně ten ekonom nalistoval a pochopil jsem, v čem je problém. To, co tady vidíte, najdete na první stránce, když se děláte do statistické ročenky na celkové údaje o národních účtech. Skutečně to je tak, že v tom roce 2015 celková produkce zboží a služeb byla za 10,6 bilionů korun. Mezispotřeba, to znamená to, čem jsme říkali dřív, výrobní spotřeba, ale když jde o služby, tak se nedá mluvit o výrobě, tak je 6,5 bilionů. Saldo dotace daní dělá nějaké 0,5 bilionu. Není to málo, není to moc, ale je to. Takže rozdíl těchto čísel 10,6 plus 0,5 dělá 4,6 bilionů korun HDP. Když se to připočte 3,5 bilionů dovozu, tak ta ekonomika má k dispozici 8,1 bilionu korun v daném roce a logicky může utratit nebo může užít stejných 8,1. Toto jsou spojené náklady. Z toho 3,8 šlo na vývoz, necelých 100 miliard dělali změna zásob, zhruba 1 200 000 dělali tvorba fixního kapitálu a na spotřebu šlo 3 biliony, 100 domácností utratili 2,1 bilionu korun. No, takže pointa je v tom, že ono to v té angličtině blbě zní, jo, ale to není. Vývoz se nepodílí z 80% na tvorbě HDP. On je pouze objemově skutečně zhruba 4/5 co do objemu jako HDP, ale to není totéž. To není totéž. Protože kdybyste si vzali poměr těch 3,8 těch zdrojů, tak ten export dělá nějakých 31%. A z toho, řekl bych, u nás na fakultě se z toho vyhazovalo, jako nedává zase ani zápočet, jo? Ale z toho ekonomického diletantismu ta vláda žila několik let. A byla prostě ve fatálním omylu, že vlastně rozhoduje dobře, a ona rozhodovala jaksi metodologicky špatně. A když mi řekl Drába, říká, proč mi to neřekl? A říká, no tak jako ty neděláš víc financí. No, tak jako to je vyšší. A s Kalouskem o to nebyla řeč, no, to je taky potravinář. Takže jenom chci říct, jak takováhle elementární makroekonomická chyba může mít naprosto katastrofické důsledky toho, co jsem zadal před chvilkou. 7 let prostě stagnace, takhle prosím pěkně, nejenom tahle chyba, taky tady byly nějaké dopady globální finanční krize a prostě bla, aby se zase byl korektní. Nicméně, toto byl ten nejfatálnější a nejzásadnější jako projev krize a se vším, co s ní souvisí. A to, co před chvilkou říkal Tomáš, nechci opakovat, jo, čas mi žije, já budu velmi stručný. Takže to, co říkal Tomáš, že Ministerstvo financí nemá prioritizované výdaje z hlediska multiplikačních efektů, to je druhá z hlediska pro mě jako ekonoma katastrofální chyba a nedostatek. Reálno to je po smrti, bohužel, a teď se tam nemáme o tom bavit. Přeskočím rychle dál. Čili budete to taky pan kolega to vám to dá na internet, takže si budete muset proštudovat. Ale jenom ten konec. Jestliže investice generují zhruba čtvrtinu HDP, tak u té spotřeby, ta spotřeba, to, co dostanete na platu začátkem měsíce, tak to během měsíce utratíte, ale u těch investic to je přece jiné. Investice to je ten obrovský komplex činností, ať to jsou projektanti, ať je to výkup pozemku, ať je to prostě existence těch různých firm, které vyrábí stroje, nástroje, zařízení,
staví mosty a tak dále, musí to mít nějaký, čili tam je obrovská setrvačnost, tam je obrovská dlouhodobost. Představa, že teda jedním rokem tam nasypu peníze a druhý rok se to vrátí, je nesmyslná. Prostě ty investice mají v tomto smyslu neskutečně delší časový horizont. Takže to rozbítí z toho roku 2008 investiční výstavby, to protéká až do současnosti a bude protékat další 50 let. Bohužel. To není možno to tak jednoduše. Takže to jsou makroekonomické efekty. Já už nechci hovořit, ale ten čas mě se naplnil. Ale chci vás jenom upozornit na ten poslední, protože toto řekl za mě Tomáš a Vladimír Špidla, pokud je o nějakou vizi, co dává. Toto. Prostě, jestli současná kapitálová výbava součtu Českomoravské závoční, České exportní banky a EGAPu je někde na půl bilionech, tak je to kruciálně málo. A bez toho, aniž ten stát začne tyto své nástroje exportní politikami jinak, než exportér se živit, rozumně nemůžeme. Tak do té doby prostě jedno. A to Vladimír, to já vím, ať bude příští vláda jakákoliv, tak nejzásadnější prostě požadavek na vládní prohlášení příští vlády do října roku bude na tom. Prostě stát musí rehabilitovat své orgány a musí znovu forzírovat ty své zájmy, které objektivně má. Jo. Tak nechci hovořit o hloupostech, které se melou kolem schodku státního rozpočtu, máte to na slajdu. Já jsem přetáhl čas, i tak děkuji za pozornost.